No. Já jsem slíbil, že přinesu něco od něj. A taky ježiš, jsem to přinesl. Já mám 220. A tady je Pepa Fousek. Zkusil, tak to nemám. No. Mám od něj nějaký věci. Hele, no. A tady, takhle dál, tady je Stanislavu Brožovi pro radost. Josef Fousek. A na jeho svátek, a tady je i jeho... Tady je i jeho... Je, ale já se klepuji jak replik. Hele, no, hezký, druhý stránky, no to je krásný. Ježíš, Maria, no to jsem teda... Já ti děkuji. Sure.